jsi připravena na to, co jsi udělala, Elzo? Minulost je jiná, než se zdálo. Probudila jsem síly přírody v kouzelném lese. To myslíš ten les, před kterým nás varoval táta? Je čas se vydat na nové dobrodružství. Jasně, že jedu. Já taky, kočíruji. Já připravím sváču. Teď na mě nemluv. Už vím, co udělat. Už vím, jak ten les osvobodit. Ledové království 2. Premiéra v neděli ve 20:20 na Nově.